Dobrý večer, dámy a pánové. Téma přednášky suprapatrální hřebování zlomením tibie a naše zkušenosti. Chtěl bych povyprávět o tom, jak jsme jich nabývali. Zlomeniny BRC, nebo chcete-li tibie, patří mezi nejčastější poranění dlouhých kostí. V této lokalitě víc než kdy jinde platí, že zlomenina je především poranění měkkých tkání, komplikované poraněním kosti. Z toho důvodu se zde uplatní mini-invazivní technika osteosyntézy, mám na mysli především nitrodřeňový hřeb. Hřebování zlomenin tibie v praxi je od počátku 70. let 20. století umožní zavřenou repozici, šetří cévní zásobení, dovolí časnou mobilizaci. Od okamžiku, kdy já pamatuju, tak byl implantován nevrtaný tibiální hřeb od firmy Synthes na naší klinice. Indikován byl původně pro diafyzární zlomeniny a postupně byla indikace rozšířena i do proximální distální metafýzy. Takhle vypadá ten hřeb, i v detailu jeho horní a dolní konec. Zaváděl se infrapatelárně transligamentózním přístupem, nebo zavádí se dodnes. Vstup do dřeňové dutiny tibie je z proximální části. Konec hřebu můžeme vidět i vlastně pouhým okem, ten přístup je takto otevřený. Konstrukce toho tibiálního hřebu UTN neumožnila ale dostatečnou stabilitu u zlomenin v proximální a distální metafýze a to vedlo k tomu, že byla vyvinuta nová generace hřebů, která toto dovolovala jištění i v proximální distální metaepifýze a byl vyvinut teda expert tibiální hřeb, zkrátka ETN, u nás na klinice první použit v roce 2006, tak to vypadá, přibyly mu jistící otvory na obou koncích, nejsou už jenom příčně probíhající, ale jsou i šikmo probíhající. Zavádí se stejným způsobem infrapatelárně, to znamená skrz ligamentum, skrz vstupní bod na hlavě tibie do kosti. Už se rozšířilo spektrum, na které zlomeniny je použitelný, už nejenom na diafyzární, ale i na metaepifýzi. Zejména umožňuje to ta rozsáhlá variabilita jištění hřebu. Co bylo pro nás zklamání, že při zavádění, to znamená ve flexi koleního kloubu, ta kvalita repozice nebyla dostatečná, jak ukazují ty rentgenové snímky. Ta komplikovaná repozice při flexi koleního kloubu vedla k tomu, že byl vyvinut inovativní způsob zavádění hřebu, takzvaným suprapatelárním přístupem. A ty informace byly známy zhruba od podzimu 2013. Tady je schéma, jak to vypadá, že v okamžiku, kdy chceme proniknout do dutiny tibie, potřebujeme buď výraznou flexi v kolením kloubu, aby nepřekážela vlastně patela, v té trajektorii, anebo pakliže nechceme flektovat, tak musíme pronikat kolením kloubem, to znamená femoropatelárním skloubením. K tomu bylo potřeba doplnit instrumentárium o kovovou kanilu, o silikonové pouzdro, které chrání vlastně chrupavky kolenního kloubu, i cílící rameno muselo být prodlouženo. Takto vidíme pozici končetiny na operačním stole, vidíme, že končetina leží na stole v semiflexi 20 stupňů, přístup je skrz šlachu rectus femoris, pod patelu pronikáme a dostáváme se tou kovovou kanilou, se dostáváme až k hlavě tibie a skrz kanilu vlastně zavádíme nejprve drát, potom vrták, potom i samotný hřeb. C-rameno nám ukáže předozadní a boční snímek. První hřeb jsme takto zavedli v prosinci 2014 na etážovou zlomeninu. Podařilo se to velice pěkně s vymezovacím šroubem zreponovat. Já sama jsem se už nemohla dočkat, až si to taky vyzkouším, takže v květnu 2015 jsem si to vyzkoušela na zlomeninu distální tibie. Ten výsledek je asi průměrný, řekněme. Přesto nahlášení zazněla tahle ta věta. To jsou takové frajeřinky, kdo to bude vyndávat, bude za blbce. Sam šlo o to, že vlastně vynětí implantátu proběhne vlastně jinou incizí. Takže ne úplně zvesela jsem kráčela domů, přestala jsem se tím zabývat, spíš jsem přemýšlela, jak jinak vlastně uchránit toho, kdo to bude vyndávat. Ale poslední kapkou byl tenhle pacient, kdy jsem prostě definitivně zjistila, že ve flexi kolene tenhle typ zlomeniny zkrátka zreponovat dost dobře nejde. Čili
vrátili jsme se zase zpátky, oprášili jsme suprapatrální zavádění, další jsme dali na jaře 2016, vypadalo to, že vše bude zalité sluncem. A tohle je vlastně první pokus, suprapatrálně zavedený hřeb, který vlastně je úplně optimální, geniální způsob zavádění, taky nedá se mu nic vytknout, a přesto výsledek jsme měli takovouhle malpozici toho proximálního fragmentu. Vypadalo to skutečně jako z bláta do louže, ale pochopili jsme, že musíme teda začít prostě studovat, jestli to má nějaký prostě fígl. Ukázalo, že má, že tam není rozhodující jenom vstupní bod, ten entry point, ale že už i ten drát, který vlastně nám má navádět vrták, musí přesně směřovat do té pozice, kam chceme nakonec umístit hřeb, protože ten hřeb už si tu svoji cestu prostě jinak nenajde. Musíme mít skutečně předvrtáno tak, jak potřebujeme umístit hřeb. Pokud nejsme schopni vymezovacím šroubem nasměrovat ten drát, tak musíme i předvrtávat prostě bez zacílení drátem přísně po ventrální kortice, tak aby skutečně ten hřeb sklouzil do dřeňové dutiny a aby ta repozice byla úspěšná. Když jsme tohle pochopili a osvojili jsme si to, tak už jsme byli schopni vlastně se popasovat s těmi zlomeninami o něco lépe. Tadyhle je výsledek, kterého jsme schopni dosáhnout v současné době. Tady podobný typ zlomeniny, taky ta repozice už je velmi přijatelná. Více tedy používáme tento přístup od roku 2016. Ze všech hřebů, kterých bylo implantováno 270, tímto přístupem jsme zaváděli 63. Z těch 63 zhruba nebo více než polovina byla použita pro zlomeninu v proximální třetině tibie. Komplikace přístupu pramení z toho, že vlastně pronikáme kolením kloubem, kdy vlastně tam je v ohrožení patelofemorální chrupavka, je v ohrožení úpon předního skříženého vazu, ligamentum transversum, ale také z toho, že vlastně musíme si předvrtat vstup do dutiny a ta kostěná drť se vyplaví do kolenního kloubu. Přesto všechno, mám-li suprapatelální přístup zhrnout, tak je možno konstatovat, že zavedením docílíme lepší repozice zlomeniny, zejména proximální třetiny. A poloha končetiny, kdy není visící z operačního stola, ale je ležící na stole, dovolí snadné použití vymezovacích šroubů při repozici metafyzálních zlomenin a ustantní repozici a stabilizaci nitrokloubních zlomenin. Závěrem chci říct, že suprapatelální hřebování je použité ne pro zlomeniny, které jsou při plné flexikolena prakticky nereponibilní. K zavedení stačí čas, trpělivost, rentgenový přístroj, nepotřebujete žádnou zvláštní sílu, žádnou výraznou asistenci. A je to dobrá metoda i za cenu, že se hřeb potom odstraní jiným operačním přístupem. Děkuji za pozornost.